Já vás zdravím, lidi. Máme co dneska? Úterý večer, 8 hodin, což znamená, že je stream. OK, beru. Hele, v neděli taky nebyl, jo, a tak jako... Hele, uvědomuji si to, ale jako pokaždé, každý den není posvícení, jo. Prostě každý den není posvícení. Takže asi tak, jo, Hele... Jenom tak mimochodem by mě zajímalo, jestli ten zvuk je teďka o něco lepší, než jste zvyklí, protože jsem jako si dneska hrál s tím mikrofonem a tak jako jo, prostě a jako doufám, podařilo se mě ho ve 3D prostoru jako nějak zprovoznit, aby konečně měl by být funkčnější, takže když tak mi napište, jestli to aspoň trošičku se ukázalo, jestli ne, tak teda už nevím, no. Hele, dělám, co můžu. Lidi, bylo to super ta přestávka. Opravdu byla super, protože jsem mohl dokoukat ten seriál. Děkuji, Kognito, jsi hrozně milej, prostě super, já vždycky čekám tu podporu od těch mých sledujících a ty patříš mezi ty, kteří mě prostě posunují pořád dopředu. Hele, lidi, dokoukal jsem dneska Pinky Blinders, nebo tak nějak se to jmenuje ten seriál a já nevím, kdo mě ho doporučil, jo, každopádně mu budu muset poděkovat za 6x3 nějakých 18 hodin času, který jsem strávil nad tady tímto, nad třema řadama tady tohle seriálu, jo. Ale fakt musím doporučit, protože to je prostě pecka. Byl jsem hrozně nasraný, když skončila ta třetí série. Má to 6 dílů, každá ta série, mám pocit. A jako hrozně se těším na další. A to ani nemluvím o tom, že mám jako... Že jsem díky tomu, jo, nový díl Star Treku neviděl, nový díl News neviděl, nový díl Victoria jsem neviděl, teďka navíc ještě design určený přeživší má další řadu, jo, prostě, no, je to hrozně moc a fakt jako vůbec nevím, jak to stihnu. A teďka si zjistil, že bych ten mikrofon potřeba dát trošku od té pusy. Beruška nekoukala, Aleši Beruška nekoukala, protože to je na Netflixu a jako je to jenom s anglickýma titulkama. Beruška není tak dobrá v angličtině. Já teda jako taky nejsem dobrý v angličtině, ale tak nějak plus minus tomu rozumím, jo. Takže fakt jako super seriál. Fakt super seriál. Hrozně moc doporučuji. Dokonce možná bych řekl, že to je lepší než můj oblíbený Broadwork Empire. Což teda jako, jo, přirovnal bych to k tomu, akorát, že tady ty Pinky Blinders jsou takový jako drsnější trošku, no. Takže jenom to, co jsem vám chtěl sdělit, jo, kdybyste chtěli vědět, co jsem dělal místo streamování, jo, čučil jsem na seriály a respektive na Pinky Blinders, takže asi tak. Lidi, a jdeme na to, ne? Já si myslím, že můžeme to... ty bláho, já jsem vás jak jsem dlouho nestreamoval, jo, tak jako úplně zapomínám na ty návyky, jo. Takže lidi, já vás tady hrozně moc zdravím, všechny, co jste přišli, jste tady naroluju, jestli se mi to zobrazí, ten seznam těch diváků. Hele, zdravím moje skvělý moderátory Aleše Sofina a Inkognita. Zdravím Jakuba Lára, jo. Zdravím Studinku, zdravím Emeta, zdravím Lucíka, zdravím Kufra, zdravím Presy, zdravím, koho ještě zdravím, Michala Tichýho, který teďka došel, zdravím prostě Samatu TV, Strigo Gobuse, Dadoucha, Jiřího Ruška, prostě lidi, zdravím vás všechny, co jste tady. Doufám, že jsem vám chyběl, teda. Mně to taky trošku asi chybělo, jako. No, já jsem Inkognito, ten hodný strýček, jako, jo, chápeme se, jo. Nějak se ti sekám, Presy. Tak to je mi hrozně líto, teda. To je mi, Presy, hrozně líto, no. To je mi hrozně líto, ale hele, mě to tady ukazuje, že jedu úplně krásně, že jedu prostě
bitrate super, všechno je úplně u mě super, jo. Takže presy. Presy, no, jako... Tak si to zkus stáhnout na těch 720 na 60, no. Já to streamuju v tom Ultra HD, no, to je pravda. Jo. Presy, fakt nevím, fakt je mi to líto, fakt nevím, no. Jo, jako poslední stream byl před týdnem úterý, no. Jo, jako, jinak pro vás, co jste přišli, tak teda informace. Hele, jako ještě doděláme ty programy, jo. Doděláme ty programy těch politických stran, jo. Jako, prostě, když jsem jako se do toho dal, jako tak jako to musím nějak dodělat, jo. Takže ty programy nějak doděláme a pak jako fakt budeme streamovat prostě o víno, ženy, sex, zpěv, prostě pak ještě další ženy, pak sex a pak třeba zvířata a sex, jo, prostě a tak jako, jo, aby jako, jo, fakt takový jako ty pohodový lifestyleový témata, jo, jako prostě úplně do pohody, protože hele, jako fakt číst některý ty programy, to je opravdu za trest, jo. To je opravdu za trest a já nevím, no. Hele, takže já nevím, dáme znělku a jdeme na to, ne? Přes znělka jako, nechyběla vám ta znělka? Ty jsi inkognito doufal, že to bude Španělsko, no, hele, jako já, jako upřímně řečeno, víc než to video z toho Španělska, jako to je hrozně složitá situace, jo, a já jako se přiznám, že jako bych nerad streamoval o něčem, o čemu nevím, jo, a to Španělsko zrovna, jako rozebírat to nějak z pohledu té historie, tak nevím. Nicméně lidi, jdeme na to. Máme tady naši oblíbenou hru, která vůbec není zlá, což mě hrozně překvapuje. A já si vůbec nepamatuju, kde jsme, co a tak, jako jo. Co nás čeká? Dlouhá... Jo, my jsme tady fragli dva ty bossy, že? Tady v těch troskách. Já pořád nedokážu... Mimochodem, dneska jsem zkoušel, abyste viděli, kde mám myš, jo? Protože já teďka mám myš nad tím, co bliká, jo? Jako tady na to teďka klikám. A přesto to OBSko tady u téhle hry mě tu myš háže jinde, jo? Jako úplně to nechápu, jo? No, tady se mě moc nechce jít, když bychom teoreticky mohli. No, hele, seschlá babizna. Malomocné tady získá takovou krásnotu. Na co my máme tady setup? My tady máme nachystanýho Lucíka, level 2. Máme tady nachystanýho Aleše, level 1, ne, toho nemáme, ten je vlastně ten celéčí. Máme tady Okoslava level 2, máme tady Emeta level 2 a máme tady Presy level 2. Takže asi se půjdeme tady projít do těch místností. To mně přijde tak jako... Tam budou dvě pauzy. Čau, Saxo, čau. Hele, kam jít, tyjo, zátoka, zabij sirénu. Tyjo, vůbec nevím, kam jít.
Já bych radši na tu střední se přiznám. Zkusíme zabít se schlouba biznu. Asi jo. Lidi, poraďte, kam mám jít, ty bláho. A teďka zjistil, že mě nefunguje zvuk plochy. Vy neslyšíte tu, že? Babisna se ti bude líbit, Pavle. Nevím, čím to je, ale... Hele, já vám dokonce pustím i tu... Ne, ještě nepustil jsem. Já vám pustím, abyste slyšeli hru, co vy na to. Jdem na tu babiznu. Ty bláho, jdem na tu babiznu. Hele, Lucí chce na babiznu, jdem na babiznu. Takže mraky jídla, že jo? Vezmeme dvě lopaty. Vezmeme dvě svěcené vody, jeden klíč a nějaký pochodně. Takhle. No a jdem na tu babi. Ne, jídlo bereme pro sebe. Hele, jídlo bereme pro sebe. On ancient herbal properties and was set to enjoy several weeks immersed in comfortable study. My work was interrupted, however, by a singularly striking young woman who insisted on repeated calls to the house. Lidi, mimochodem, ten IQOS, ta cigareta, ale to není cigareta, to prostě to žhavítko, nebo já nevím, jak to mám říct, to je taková pecka, já jsem zase začal chodit do kavárny. Jo, to je prostě úplně fenomenální, jako. There is method in the wild corruption here. It bears a form both wretched and malevolent. Ale dlouho jsem to nehrál, jo. No, takže budeme to stejně muset projít celý, takže jo, OK. Tož pojďme. Takže Lucíku, prohledej tady tu hrob. Dáme tam svěcenou vodu na ten hrob. Neměl účinek, tak jsme přišli o svěcenou vodu. Ty vole, no, to začíná dobře. Vole. Tak, tady je prázdná místnost, OK. A jdeme dál. Bedna. Ty vole, Emete, do prdele, co, jako, jak to, že to bereš, než ti řeknu, ty vole. Tak, kdo umí odzbrojovat? 80, 70, 80. Presy, jo. Ozbroj tu, ty vole, výborně. Presy ozbrojila past, ano. Ano. Tak se za to může podívat do mrtvoly tady toho psa. Kurva. No, takže rozsvítíme si a jdeme na první boj. A, není tady boj. OK, super. Boj bude, až vylezeme, dobře. Ach, klasická sestava, která je překvapená. Takže. Okoslav nemá žádný... Má uspávadlo? Ne, nemá. Takže Okoslav je prostě po staru sekne. Musíme ochromit tady tohodle. Je to ochromení. Ne, radši tady tohle ochromíme. Výborně. Takže... Ještě zkusíme ochromit tady tohodle. Tak a
Lucík je pěkně krásně. Lucíku. To se úplně nepovedlo. Takže, zkusíme už zabíjet. Nebo budeme ještě ochromovat. Krása. Ten má odolnost. Zkusíme ho. To by mohlo krvácet. On bude krvácet. Jo. Krása. Tak, a Lucík teďka... Ne, takhle. Lucík pěkně vystřelí tady na tohle. A Okoslav by to mohl už dořešit. To asi nedořeší. Takhle to dořeší, 6 až 12, no. Kritik, ty vole, pěkně. To se budeš muset více snažit. Tak, teďka hrozně rychle. Tady toho zabijeme, tady oba dva zabijeme, které je nebezpečné, tady tohohle zabijeme. Jenom tak pro jistotu. A teďka zkusíme zabít tady tohodle. Lidi, to si takzvaně ani si nečuchlí. Jo, jako ani si prostě jako vůbec nic. Zkusíme se podívat do toho hrobečku. Ty ale náhodou máme protijet. Fakt jako čiro náhodou. Tak, další boj. The match is struck. A blazing star is born. Tak, zkusme tak jako takové ten klasické úder na začátek. Tak, zkusíme tady toho omráčit, výborně. Dobře. Trošku to bolelo, ale Emmet to v pohodě rozchodí. Tak. Tady tohle zkusíme omráčit. Lucík si tak jako 1, 2, 1, 2, 1, 2, to nejsou moc velký výstřely Lucíku. Zkusíme 5 až 10, jo, to je mnohem lepší výstřel. Ne, 6 až 13, ten se mě taky líbí. 9. Aleši Sofine, možná nahradím ty cigarety. Možná, uvidím. Takže teďka bychom měli 6 až 10. Jo, takže ten je mrtvé. Tak, teďka 5 až 10, 6 až 13. 6 až 13, tak zkusíme tady tohle. Taky mohla padnout víc. Tak, ta by to mohla trošičku vyčistit, anebo... Ne, ta to zkusí vyčistit. 2 až 5, 2 až 4. Teďka nevím. Tento umře. Ale zkusíme zabít tady tohohle. A teď bychom mohli hrát my, že jo? Jo. Takže tím pádem zkusíme tady tohohle. Ty jo, 6 až 10, on má 14 životů, tak toho nezabijem. Škoda. No nevadí. Kde není posvícení. Ty vole, to mi sere, tak to opravovám. Výborně. Tak, Lucík to tady tak jako řeší. Co? Ne, Lucík, Okoslav, vlastně.
Tak, tady zabijeme tohodle a jsme dobří. Vezmeme si, co tam je. Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light? Křišťálově čistá fontána. Ale jo, dobrý. Taky nemohla vyléčit sakra to poškození. Prdele. Ale tady je někde to s tím... Jo. Tady je ten mega poklad. A handsome reward for a task well performed. A teďka mi řekněte, jako kam ten mega poklad jako dáme. Baristanova hlava velmi vzácná. Presi, chceš hlavu? Sice budeš mít trošku víc stresu, ale budeš mít větší obranu. Ne, tak tady, dáme. Emmet dostane hlavu, tak. Emmet dostane hlavu. Ty jako my máme úplně narvaný inventář už, jako to mě v celku... To mě v celku děsí. Is lit. Aha, the path is clear. Tady se nechtěli, tady se chtěli. Require only the strength to follow it. Výborně. Tak. Začneme klasikou. Tak, a teďka nemohli bychom jako tak jako dodělat trošku. 5 až 8. Ty vole, presi, výborně. Tak, tady zkusíme tady tohodle. Nádhera. Tak a teďka, jestli Emmet nesklame, tak to bude... Nádhera. Tak, teďka tady nic není. Jdeme dál, tady je hned past. Takže presi se vrhá na past. Ups, to se nepovedlo úplně. Emmete už zase, tyhle, ty seš kleptoman, Emmete, tyhle. Packs laden with loot are often low on supplies. No a už to začalo, jako. Hele, tak. Už to začalo, ten inventář je tady prostě hrozně špatný. Tak si zabojeme. Výborně. Takže... Jedno ochromení... Druhý ochromení... A Lucík... 1 až 2... Tyhle, to jako nesou velký výstřely teda. 6 až 13. As the fiend falls, dobře. Faint hope blossoms. Zas hodí tu sněď. OK. Čtyři až ty vole, to je málo teda. Ale zkusíme omráčit tady tohle. A teďka by mohl Emmet někoho zabít. Nádhera. A teďka by mohla Okoslav.
4 až 8 si děláš prdel, ty vole. To mě teda moc jako... Tak Lucík, jo, prostě Lucík, chci víc... 5 až 10, no, tak nic, no. OK, no, tak... Tak si jednou do někoho bouchne, no. Dvě a má dva životy. Tak ho prostě zabiju. Chtěl jsem říct, tak ho prostě... zabijeme. Vyléčíme se, nikam nespěcháme, pohoda. This is how a life is taken. No, hodnota 500 zlatáků. Tak, starobylá rakev, trošku pootevřená. Presi, mohla bys otevřít tu rakev? Wow, wow. To je v prdeli, no nic, tak zahodíme bandáže. Bandáže jsou, k čemu bandáže? Peníze, no, tak jako... Slovní spojení, zahodíme peníze, teda to se mi říká fakt jako hodně snadno. No nic, zahodíme peníze, no. Hlad? Tak se najeste. V pohodě. Úplně v pohodě. Prezi, mrtvola. Ou, poklady. Ježi Kriste, ty vole. Tak se najíme a vezmeme si prachy. Jdeme dál, no. Tady máme nějaké... Emete už zas? Že tady je fight. The light, the promise of safety. No. Takže začneme klasický. Nemohli bysme je zabít? 6 až 10, jo. Ty vole. Presi se rozjela, pozor. Pozor. Tak co Emmet? Nádhera. No a Lucík by to mohl tak jako trošku... dodělat? Výborně. Výborně. Výborně, krása střídá nádheru. Ježiš, to jsou zase tady ti kreténi, oni se nějak to... Hle, zkusíme to takhle, tady dáme omráčení. Tady ho nadotkujeme. Tak, tady dáme ten sek dozadu, 6 až 12, ty vole, no to je... Taky nemohlo, jako když říkám 6 až 12, tak to musí být jako 6. Doděláme ho. Au. Ty vole, to je bezvadný, ty vole, to je úplně... Okay.
Inkognito rozhodně jsem neukončil studium VŠ, jako jo. Tě můžu ubezpečit, že tento achievement jako teda rozhodně nemám. Jako. Já jsem jako ukončil studium, ale to jako ne, že úspěšně, jo. Tohle mě baví. Executed with impunity. Another one falls. A trifling victory. Tak, my stejně nemáme to, že? My stejně nemáme klíček, no. Ale povedlo se to. Ježišmarja, zapálíme pochodeň. Zahodíme pochodeň, dobře. Zahodíme pochodeň. Takže tady je ta bába. Jeden boj, druhý boj. Hele, takže půjdeme sem. Tady to vybojujeme. Najíme se, tam to vybojujeme. A jdeme prostě k bábě. Glittering gold. Trinkets and baubles, paid for in blood. Šmoulo, čau, čau. Výborně. Takže. Takže ho švihneme. Tady dáme. Promení. Tady dáme ochromení. A tady zkusíme. Ho zabít. Podle se nevadí, nevadí. Tak to nás asi netrápí. Takže, tady toho zkusíme, ten je nadotkovaný, ten bude mrtvej. Nadotkujeme tady tohodle, on si ještě jednou vystřelí do prdele, ale to je v pohodě, jako jsme na tom dobře, jsme na tom dobře. Takže tady toho zkusíme jako tak. Tak, a Lucík by to mohl 2 až 3. Výborně, a ten může sám. Výborně. Unless inordinate exsanguination be considered a virtue. Hele, tam nebyly žádný ty, takže já zahodím krumpáč. Toto nechci. Podíváme se do rakve. Berem a dáme si tady odpočinek. Dáme si velký odpočinek, protože už nepotřebujeme jídlo. Tak a my vlastně, jako my jsme úplně v pohodě, lidi, jako. My jsme úplně v pohodě, takže zkusíme... To nic. To nic. Ten nám nedá nic. Zabrání nočním... OK, zabrání nočním přepadení, to se mně líbí. Zvýšení, ne, snížení, taky ne, tak co tady, odstranit sněd, to nechci, odstranit nemoc, ty tady nejsou žádný, vylepšíme tětivu a všichni budou mít bonus k rychlosti. Nic lepšího nemáme. Uf. No nic, jdeme na to. Jdeme na to.
Tak, podíváme se téma pavoučí síť. OK, nic se nám nestalo, to je pozitivní. A Presi opět se podívá do toho hrobu. Černý mor, ty vole, no, to je hezký, to je hezká nemoc, to je hezká nemoc, no, dobře. No a jdeme si to rozdat. Jdem si to rozdat s bosem. Ty vole, co to kurva je, vole. A slavering testament to the powers of corruption. Kolik má? 66 životů. Tyhle, to se... Nadotkujeme. Zkusíme ji ochromit. Myslíte si, že se mě povede ochromení? Zkusíme, ty vole, zkusíme to. Povedlo se to. Mám strach, co udělá ten kotel, ty vole, jako. A Lucík zkusí vystřelit. Ty vole, kritik! Co udělá babizna, ty vole? Do hrnce? Ne. Co ty vole, co to je? Lucíku, ale jako ty jsi chtěla na babiznu. Ups. Já si to nevím, jako Lucíku, jako... Proč tam lezla z toho hrnce? Do prdele. Jo, jo, jako mám rozbít ten kotel. OK. No tak rozbijeme kotel, no. Uf. A doděláme babiznu. Fuh, ty vole. No. Uf. No hele, asi to dojdeme, ale teda. Poklady chci, kameny nechci. Ty vole. Nebo ne, jdeme. Máme babiznu, ty vole. Jako trošku jsem měl o Lucíka strach, jako. Musím říct, že teda jako... Bylo to takový jako, jo, prostě, Lucík, ty vole, tak rychle, OK, to bude asi nasraná. Emmet nemůže meditovat ve městě, to se dá. Presi je posedlá materiálními statky. Presi. Lucík bezvěrest. Bezvěrec nemůže si ulevit od stresu modlitbou ani sebemrskačstvím. No tak nebudeme to komentovat nějak, jo? Že Lucík nepreferuje tady tyhle věci. Uf. No ale jako dáváme to prostě úplně na pána jako lidi. Úplně na pána. Takže Aleš půjde na další, protože Aleš je prostě našlapaný. Vezme sebou Ezaka, ten má psa.
Lukule by mohl být dvojka a Incognito by, nebo Saxa. Ty vole, Saxa nechce, jo, Saxa nechce jít s Alešem, ty vole. Saxa nechce jít s Alešem. Stodinka? Že by šla Stodinka? Taky nechce. Ale kdo se obětuje a půjde s Alešem, ty vole? Já potřebuji někoho na healování, ty vole, jako. Ty vole, ta, jako Hanako vyhýluje prd. Hanako vyhýluje svými výpady úplné prd. Takže, Ezák dokáže léčit sám sebe, dokáže snižovat stres, dokáže kousat a dávat dotku a dokáže kousat a dávat dotku hodně. Není špatný. Hanako dokáže někoho bodnout, ale jako nic moc, dokáže dávat dotku, dokáže trošku léčit a dokáže... Hanako je postava, jako neříkáte to Hanako, ale Hanako je postava úplně napad, jako. Jako já nechápu, na co je Hanako, tyva. Na co je ta vetešnice, to je prostě postava... No dobrý, no, ale tak jako... Tak, Lukule dokáže přitahovat, dokáže ochromovat a dokáže mlátit a dotkovat, jo. Hanako je na okrasu, no. A Alež je prostě zabiják, jako. Alež je prostě zabiják. Takže máme setup. Dvojka, jednička, dvojka a trojka, jo. Takže to je setup, které bude porazit z bojnického osmilibráka, což nevím přesně, co je, ale prostě půjde mu rozflákat, anebo sirénu ještě může jít. Asi ještě rozmyslím, možná půjde na tu sirénu. Asi půjde na sirénu, hele. Tak, a co teďka, jak to vypadá tady s manšaftem, jo? Takže Presy má červený mor, jo? OK. Takže Presy půjde do nemocnice, ať nám tady nikoho nemocnice je tady, ať nám tady nikoho nenakazí, jo? Zaplatíme Presy nákladnou péči. Bolí mě to, ale tak dáme ty prachy. Tak. Přemýšlím, jestli můžeme, Lukule, můžeme něco zlepšit, nemůžeme. Počkat, co má Lukule za... Doraz ho, jo, on nemá tu sekiru. On nemá tu sekiru. Tak, potom teda, kdo tam jde ještě? Hanako je vylepšená, ta je vylepšená ve vším a nic neumí teda, Aleš je. Alešovi vylepšíme toto, OK, je to celkem levný. A Ezák, Ezák má to kousání, má to kousání s krvácením, má to svoje vlastní léčení a má to snižování stresu. Toto je na nic. Toto je na nic. A toto je na nic. Hele kufře, až někdo umře, jo. Až někdo umře, tak jako... Ještě kovárnu musíme projít. Hanako je naplno, Aleš je naplno. Lukule je naplno, Ezak je naplno. Můžeme... mohli bychom snížit cenu. Tady v tom cechu nemůžeme něco udělat. Taky ne. Podíváme se do dostavníků.
Tady nemáme žádný dobrý ty. Horský vůdce, ty vole. Horský vůdce. Terapeutický pes, ty vole. No už nevím co. Máme tady nějaký kraviny. Hele, malomocný, kde ho máme? Tady je Skyver, tady je Skyver a Skyver. Velmi vzácná věc, ty vole. Takže jako velmi vzácnou věc, jako Skyver chce. Že jo? Velmi vzácnou věc Skyver chce. Hele, a tady je něco, co dává sněď. A já mám pocit, že sněď je jediná věc, která Hanako umí, že jo? Takže asi dostane tady ten amulet. Sice jako jí to bude zvyšovat možnost nakrvácení, ale takový je život, že jo. Pak je tady psovod. Psovod může dostat píšťalku. OK. Už má dvě, ty jo. Už má dvě. Zrychlující brašna. Že to můžeme prodat. A tady toto můžeme prodat, protože malomocnýho. To je teda super nálemek, plus 20 v léčení je super věc. Dobře. Zrůda. Kdo pak je Zrůda? Že by Aleš? Snižuje mu to stres, jo. Dáme mu takový krásný klíč na krk, tyjo. Čau. Ne, být z, ne, on má tady má nějakou cosik, jo, nějaký driák a tomu snižuje ten stres, jo. Takže to má jako předmět. No a... Hele, já myslím, že můžeme vyrazit. Takže, co budeme zabít teda? Asi tu sirénu. Budeme zabít sirénu. Jdem na sirénu, bude sranda. Takže, co vezmeme? Mraky jídla. Dvě lopaty. Nějaký pochodně. Jeden klíček. Bandáž, toto a dvě svěcené vody. My lofty position is always accompanied by the fear of office. And there was a time when I could walk the streets or raise a glass in the tavern without concern for molestation. Faithful as the tide, one precocious village waif made it her hobby to shadow my every errand.
It was charming then. Troublesome later. I always wondered what became of the unfortunate little waif. Hele, kdybych byl siréna, tak bych určitě nebyl hned tady na začátku, že? Takže půjdeme tady. Pytel už je prázdný. Smutný. No. Takže zkusíme je nadotkovat. Ty vole, krása. Aleš se... Jo, pozor. A do prdele. To má jenom dvě použití. Kurva, to je v prdeli. No. To je v prdeli. Ty Aleši, no tak jako tady na tom streamu asi jo, ale... Jako zase vykouřím míň těch normálních, že jo? Ty lidi, jako toto jsme posrali. OK, tak ho transformujeme, nedá se nic dělat. Fuuu. A zkusíme sežrat medizu. No a bohužel se musí ho vyměnit, no. Tyvo, toto je špatně. No, tak to je prostě špatně, takže hele, musíme to udělat takhle, protože tady má aspoň nějaký dovednosti, ty vole, no, tak to je pěkně v prdeli teda. A fortune waiting to be spent. Tož to je pěkně v prdeli. As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear. Au. The way is lit, the path is clear. We require only the strength to follow it. To se mně vůbec nelíbí tady toto. To se mně vůbec nelíbí. Impressive. Přitáhneme si ho dopředu. Tak, zkusíme pokousat. A singular strike. Hmm.
Takže tady toho zkusíme ochromit, protože ten dává to omráčení a dokonce příště za to je krásný. Tak a teďka tady teda Hanako zase udělá takový to svoje jakože bodnutí. Impresiv, ano, ano. Hele, takže ho ochromíme. Jo, klidně, jasně, za 12 ho vyléč, ty vole, jo. Stres snižovat nebudeme. Zkusíme ho tady tohodle, ať aspoň jednoho doděláme. Kromíme šamana. Tenhle zdechne, jedno poškození. Ten má 2 a 2, 4 a má 2 životy. OK. A zkusíme tady šamana dorazit. Výborně. A zase ho zkusíme. No, krása. Ty vole, tady máme věcí, ty vole. Aha, už je nemůžeme brát. Tak to je skvělý začátek výpravy, jako úplně prostě super. Takže. Dodělá krvácení, ten má pištělky. Ta krvácení nedělá, ten krvácení nedělá, ten dělá krvácení, tak dáme tady tomuhle kámen krvácení, vezmeme prachy, co tady je dál, kámen sněti. Kurňa, co mám vyhodit, tady ty čoklí kosti vyhodíme. Tak. Hele, dáme ho Hanako, ta dělá sněť. Tak. Au. Hele, a Hanako krváci, takže rovnou dáme tu bandáž. No, tak jsme to krásně použili. Tak, jdeme dál. A jeste se. Another mariner. Another misfortune. Jo, tady víme, co je. Takže jdeme tady, protože... Hele, Zaku, podívej se do toho jezírka. No nic, no. Ups, past, ty vole, Lukule umí nejlíp pastí ze všech na světě. Když ta babice bude na druhé straně, tak budu teda nasraný. In radiance may we find victory. Nejste ochromení? Nejste, dobře. To omráčit meduzu, no tak zkusíme to, no. Tak nic, no. Tak co třeba jako to krvácí? Jo, aspoň nic. Teď budou o nich.
Mortality clarified in a single strike. Ty vole, Anako si vyloženě užívá teda. Tak, teď jim to vrátíme. Takže tady tohle ochromíme. Tome, čau! Ale začneme to čistit. Zabijeme. Zkusíme ochromit tu meduzu. Tak nic, dobře. Tak aha, nakonec to mohla vrátit meduze. Výborně! RP, čau! Krásně. Tak, vezmeme si co můžeme. Úspěch do toho, jako říct, že úspěch výpravy je na dosah, jako to je velký optimismus. Ezak se podívá do mršiny ryby. Uvnitř je překvapivě jenom ryba. Hele, akorát ten odpočinek dávat nebudu. Já ten odpočinek dávat nebudu, prostě to tady, jdem se podívat, jestli je tam ta... Ale jo, jsou. Arply, čověče, úplně v pohodě se máme, čověče. Jde nám hra, což je malé zázrak, takže jako prostě krása úplně. Tady to ochromíme, krásně. Hanako, ty vole, bodnutí za 4 až 7. Hele, tady ročí ty výpady. Ale klidně můžeš a ochromíme ho, a ta dotka na něj utíká, tak. Takže 6 až 10, 6 až 10, ten má za 3. Jdeme to vyčistit. Teda pokusíme se to vyčistit. 4 až 7, ty vole, no tak, ale jo, to je fakt za... No, ty vole, Anako, výborně. Výborně a zkusíme ho teda zbít tady tohohle. Dobře. Ghoulish horrors. Brought low and driven into the mud. Hele, najes se. Ještě se najes. No jdem, no. Ještě se najeste, dobře. Hladí, ty vole. The match is Baťoch. A blazing star is born. Hele, takže tady budeme předpokládat, že bude babice, jo? The light, the promise of safety. Ne, meduza vlastně. Sirena, ty vole, sirena. Tak. Máme tady sirenu. Ty vole, na té lehké já si hraju, Tomáši. A nebo, a nevím, jo? Zkusíme omráčení. OK. Alež použije. Tyhle, jsme to jednou použili. Tyhle, já tomu teďka nerozumím. Tam byly dvě použití a my jsme to... Já tomu nerozumím. Takže dotká. A teď začne něco dělat. Píseň touhy. Ty vole.
A do prdele. No, zase na druhou stranu dobře, že si vzala zrovna Hanako, jo. Jako nechci být teda svině, ale chápeme se. Takové rozdrce. Dobře, tyhle, stres klidně, tyhle, stres úplně klidně. Hele, ty máš odolnost vůči sněti, ale nemáš odolnost vůči ochromení, že? Tak, výborně, Hanako je zpátky doma. Takže zkusíme tady sekáček. Alež se zkusí pokosat, ty vole, jenom za 10. 4 až 7. O, dobré jak 7, dobré jak 7. Ty vole, ne. Alež, ne. Úplně jakože dobrý, ale jako OK. OK. Seafaring trade, the lifeblood of any port, can resume again now that the routes are safe. Uf, tak toto už jako nějaká ryba, ale to už jako mě v celku ne to. Seize this momentum. Push on to the task's end. Uf. No, přátelé. Takže jako dobrý. Dobrý. Ježíši Kriste, ty vole. Mr. Martin Rota hostoval. Panenko Maria, díky. A nepřemýšlím, jak to, že jsem si toho nevšiml, tyjo. Nemáme žádný mrtvý, člověče. Nemáme žádný mrtvý, což jako je způsobilý tím, že já to asi fakt hraju na tu lehkou tu, no. OK. Dobře. A fresh irritant to some, a sanguine memory to me. Nu, nu, přátelé. Nu. Hele, Tomáš, jako víš co, jo? Prostě já zase na jednu stranu jsem šťastný, jako, jo? Že neumíráte, jo. Je pravda, jako, že zase jako vlastně každá smrt jako tě posílí, jo. Nebo aspoň mě, že se to naučím líp hrát a když vás jako u toho obětuju, tak jako je to nepříjemný, ale co naděláš, jo? Co naděláš prostě. Nicméně potřeba bych vylepšit tady tu kravinu, ty bláho. Nemám na to, jo. OK. Podíváme se, jestli nemáme pořád nic. Azor, tyhle. Co nám to nabízí, tyhle? Promočená posádka. Darebačka. Tyhle, že bychom o Koslaovi zařídili takovou krásnou tu vlásenku. Co má Okoslav, tyjo? Kde je Okoslav? Vidíte někde Okoslava? Okoslav.
Koslav má takovouhle vzáv a takovouhle šutráček, jako. Tak jako není to špatný, co má Koslav. Jak řešíš nedostatek peněz? No, naštěstí už ho teď, že ho nemám teďka, jo. Když, jako když dáváš ty výpravy, jo, když dáváš ty výpravy, tak ty peníze jako se v celku dají, jako jo. Tady je Ezakiel, je na trojce. Já bych totiž potřeboval už... Já bych potřeboval už všechny ty... Jako všechny bych potřeboval dostat aspoň na tu trojku, jo? Což znamená, že jde Grgur. Jako Grgur určitě jde. Grgur už dlouho nebyl. Což znamená, že jde opět Hanako. Což znamená, že jde Aleš. Ježišmarja, ty vole, on... Ty vole, Aleši, s tebou nikdo nechce chodit normálně. Birela. Já jdu zítra do práce, tyjo, studinko, jako nemůžu chlastat, ty vole, úterý večer. Co si musím přinést dalšího, teda mimochodem. Určitě, ale já mám jako teďka, víš o co jde, že já jsem teďka fakt jako hrozně v té práci zasekaný, jako. A to jako že šíleně. OK, když teda nechce jít, když nechce jít s Grgurem, tak s Grgurem půjde Emmet. Jak je na tom Lucík? Vezmeme Lucíka. Když teda s Alešem nechcou chodit, tak vezmeme Lucíka. Asi jo, tyhle. Buď vezmeme Lucíka nebo Ezaka, tyhle. Vezmeme Lucíka. Takhle to poskládáme a půjdeme tady na toho veterána. Jo, dobrý. Půjdeme na veterána, ale napřed. Ty vole. 10 maximální zdraví minus 1 rychlost. To mi nepřijde jako nějaká bomba. Máme tady pro Bariu luxusní štít. Takže Bária bude mít 2 štíty prostě, jo. Šmolno Lešíko, Aleže Zruda, ano, Tomáši, Aleže Zruda, ano, Růz se absolutně zaseklo, jo, jako prostě, což jako já si tak jako nějak myslím, jo, že ten kanál jako asi prostě víc lidí se nebude dívat na takový videa, který třeba o té politice, jo, jako, hele, asi takhle, jo. Kdybych třeba začal hejtit nějak brutálně tu Evropskou unii, nebo prostě jel tu protimigrační vlnu, jo, nebo něco takového, jo, tak jako asi by tam ještě ten nárůst mohl být, jo. Ale jako nebudu kvůli, jo, nebo kdybych prostě začal točit nějaký videa jako o nějakých kravinách a tak, jo, ale myslím si, že na to, co dělám, takže že to prostě tak jako víc lidí to... Jako kolik lidí dá 10-minutový video, ve kterém se bavím o tom, co se děje třeba v tom Španělsku, jo. To prostě... Chápeme se, jo. Počkat, kde máme toho? Tady máme Skyvera. A Skyver má super masku a super... Su.
toto je v pohodě. Že tady toto je taky dobrý, jako. Bude mě dvě masky. No tak jasně, tak ta sedmička plusko, jako to, ani ta osmička, jako, já jako přiznám si, že upřímně nechápu vůbec tu jako tu politiku s tou... Teda asi mu dáme, hele, dáme mu, má to cenu? To nemá cenu. Nechápu vůbec tu politiku s tou osmičkou, s iPhonem 8, jo. To se přiznám, že jsem vůbec nepochopil, proč ten iPhone existuje, jo, jako nerozumím tomu. Nechápu, že si ho někdo koupí, jo, když vyjde ta desítka, to fakt tomu nerozumím, jo, to je pro mě záhadou, ale jako asi proč ne. Hele, Aleš, nervozita, neduživost, OK. Takže hele, Aleš se skočí zameditovat, jo, ať se mu sníží ten stres. No a my bychom mohli, někomu něco vyléčit, jako. Vylečíme presi její nervozitu. Kolik to bude stát, tyvo? Typla. OK, dobře. Oh, bože, to je peněz. Teď se podíváme, jestli mám na to... toto asi nechci. Ty jako pořád nepřišel ten vykradač hrobů, já pořád čekám na toho vykradače hrobů, protože ho chci do sestavy a pořád nepřišel, tyjo. No nic lidi, jdeme dál, no. Takže dáme si králičí noru a... Je to krátká? Jo, je to krátká. Dvě lopaty, mraky jídla. Pár pochodní, dvakrát tohle, jeden klíč, dvakrát tohle a já si myslím, že jdeme na to. Nebudeme se toho bát, jdeme na to. To já nesnáším, když to... OK, jdeme napřed dolů. Wow, ty vole, hned na začátek mě to takhle háže, ty vole, to je hodný, ty vole. Ta hra je na mě hodná a já to nechápu. Takže si dám pochody. Dobře, OK. Ty vole, jako stop. No, jako šmoulo, víš co, to je, jako já se ti přiznám, že pro mě je třeba super a jsou hrozně šťastné, že třeba ta Monča jako točí fakt jako hrozně chytrý videa, jo, jako fakt hrozně chytrý a hrozně pěkný videa. Teďka to je její poslední video o tom matriarchátu, tu jsem se díval snad dvakrát, jako jo, protože to bylo, jednak to bylo složitý. Ty vole, Hanako. Nezačali jsme úplně dobře. Takže jako proto já jako hrozně rád,
jako budu třeba tu Monču jako nějak jako ne jako propagovat, to je asi blbý, ale jako budu rád, když prostě třeba na ňu se ti lidi budou vyzdívat, jo, protože fakt mě to přijde ta její tvorba jako lepší než ta moje, ty vole, když to řeknu kolem a kolem. Hele, takže co ty umíš, ty vole, vykrvení, proč nemůžeš vykrvovat? Jo, OK, jo, už to chápu. Dobře. Tak třeba takhle. No ale zase jako na rovinu mě to, přiznám se, že mě to jako nějak mě to neštve. Jo, pokud pořád jako na ten stream páteční přijde 50 plus lidí a dokážeme se tam prostě o něčem bavit, tak je to pro mě úplně v pohodě. Mám ho zabít, tyhle, nebo dáme radši? Jo, dáme radši tady to bylo lepší. Slowly. Okay. Gently. This is how a life is taken. Tak, kolik? Dvě poškození. Hele, v pátek. V pátek určitě bude strat, tyvo, já doufám, že bude. Jako takhle, neplánuju, že by nebyl, jo? Neplánuju, že by nebyl stream. 7 až 15 to by mohlo. 4, 2. Wow! Ty vole, Lucí, která se úplně překonala. Ty vole. Ty a lidi nějak jako... 4 až 7, dobře. A ten už vykrvácí. Teďka by mohlo... Takže si ho neochromíme, dobře. Great is the weapon that cuts on its own. Tady chci. Tady confidence surges as the enemy crumbles. Tak, výborně. Beware. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. No, jako přesně, šmoulo, jak píšeš, jo, jako přiznám se, že mě to asi takhle rozhodně. In radiance may we find victory. To je, proč je nemůžu ochromit, do prdele? The wheel to fight. Ještě obráčím, pěkně.
Díky za ten odběr. Bych fakt jako v celku... Jako zatím se to vůbec nevyvíjí dobře, jako, ale jakože vůbec. Ochraním aspoň tohohle. Ale upřímně mám pocit, že všichni jsou zlí. Ty vole, hákem do slavy, ty vole. Aspoň něco. Unforeseen. Unforgiving. Se daří, ty. No. Au. A dostali. A dostali, ale. A do prdele. Tři životy, to jo. Do pytle. Zkusíme ho náčit. Tak, tady zkusíme... Dobrý. Výborný. No Storinko, ty jsi nechtěla jít s tím, jako, ty jsi nechtěla jít s Alešem na výpravu, jako jo, to teda musím říct, že, jo, prostě, že jsi, jako, s tou zrůdou nikam nejdeš, jako, je fakt, že Gregor třeba taky nechce, jo, ale, hele, co můžeme tady udělat, bandáže nemáme, výborně, ty vole, jako, jako léčení 2-2, jako to je prostě bomba. Ale OK, no. Perched at the very precipice of oblivion. Ty vole, Hanako za chvilku skolabuje. Kryt za 4, ty vole, to je teda bomba. A ty vole. And now the true test. Hold fast or expire. Ups. Ty vole. Thank you.
Zabijte to... Ty vole, to snad není možný, tyhle. To prase nechce umřít, ty vole. No. The wounds of war can be healed, but never hidden. Umři. Press this advantage. Give them no quarter. Ty vole. This expedition at least promises success. No. No. No, tož toto teda jako... Proč jsem zapomněl na ten blbý klíček? Tož toto je teda jako brutál. Nemám bandáže, no jako kdybych chtěl bandáže, tak ti to zabandážu, ale prostě nemám bandáže, ty vole. No. Nechceš jídlo ještě, Hanako? Ne, už nechceš, dobře. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Mm-hmm. A handsome reward for a task well performed. No. Such a terrible assault cannot be left unanswered. Oof. To vůbec není dobrý. Chromíme. Výborně. Tak. To jako léčení za dva jako fakt nebudeme aplikovat. Tady hodíme sněď. Výborně. Výborně. No. Nemusíme bojovat. OK. Ale opět vidíme tady dozadu dotku.
Tak to bylo pěkný. Ale nevím, jestli to bude stačit. 9 poškození za kolo. 2, to je 11 a on má 27 životů. Fajn. Odolnost vůči ochromení, to už není úplně fajn. Takže zkusíme tady tohle. Ty vole, ona zase krvácí, ty vole, proč zase krvácí tahna, jako proč furt krvácí? Za 2. Tak to máš na 2 kola krvácení, dobře. Tak, zkusíme ho. Dobrý. Tak, tady toho ochromíme. Injury and despondence set the stage for heroism. Tak, jako se překvapivě opět vylepšilo, jako to je léčení za 2 body, jupí. As the fiend falls, a faint hope blossoms. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Ty vole, jako da. Kurva, co to je? Tyba, nechci umřít. Výborně. Mortality clarified in a single strike. Madness. Sublimity of the intelligence. Or so it has been said. A tady toho mladšího mráčíme. Výborně. Tak a teďka ty se tady doplníš na něm. To doplnění teda moc neproběhlo. Proč lezeš dopředu, ty vole? A devastating blow. Au. Ty vole, co to bylo? Gnawing uncertainty. The birthplace of dread. Ty vole, což to je teda? Zabijte. Ty vole. Nemohli byste ho třeba zabít? 12. Teďka ho zapnu.
prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade. Uf. Když si dáš svěcenou vodu, Hanako, pomůže, jo, ne, nepomohlo to. Taky to nepomůže, ale nevadí. Ach, bože. Tak, nemáme jídlo. Nemáme, no, nemáme nic, ty vole, jsme úplně v pravdě. Such blockages are unsurprising. These tunnels predate even the earliest settlers. Teda, že by se mě jako chtělo, 4 pochodně. To je v prdeli, ale... Jo, to jsem potřeboval, jako fakt tohle jsem potřeboval. Seru na to, nebudu na to. Carelessness will find no clemency in this place. Wow. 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 Uff. Tak, co kdyby teďka jsme ho jako ochromili? Ne, nemohlo by se to... Nemohlo by se to povíst. Dobře, já jsem se jenom tak jako zeptal. Rumbu praku máme se úplně skvěle. Čtyři až sedm. Fui. Teda lidi, toto jako vůbec není dobrý. Aspoň, že to se povedlo, ty vole. Ty vole, to vůbec. Že jim vůbec nic nedělám, jako. Au, au, au. Ty vole. Stres. Stres. Moc stresu. Hanako je v brutálním stresu. Zkus
Zkusíme léčit Hanako. Zkusíme tady toho, zabijeme tady tohodle, tohodle zabijeme, aspoň jednoho. No nic, a teďka teda všechno, jakože no všechno, jako tady trošičku jako začneme lechtat. Začneme lechtat tady to prase, no. Kritik, výborně. Nemohl třeba začít krvácet, nemohl. Proč by taky, že? 2-4, to jsou údery, ty vole. Grgur mlátí do těch, aha, jo, jasně, to má logiku. Do těch svých, jo. 4 body, 5 vole. Ty pičo. A hand's breadth from becoming unwound. Patched up. If only to bleed again. Jo, ten už je mrtvý v příštím kole. No ty vole. The bigger the beast, the greater the glory. No, přátelé. No, přátelé. No. A fresh irritant to some. A sanguine memory to me. Co na to říct? Hra nám ukázala jakože dobrý. Takže Lucík si jde vyléčit trápení. OK. Hanako si jde vyléčit tetanus. No. Tak, a jakou pak léčbu Nemotora? No a Grgur s Emmetem. Takže Grgur si zajde do kláštera. Ne. Grgur se zajde zmrzkat, protože to má Grgur rád. A Emmet si zajde jako do hospody na kostičky, jako jo. Fuh. Ty vole, toto byl teda nářez. Uf. Hele, a máme tady střední, což znamená, že půjdou trojky. Takže, hele, jako... Saxa je na trojce, půjde. Dlouho nebyl Bária. On má... Jo. Dlouho nebyl Bária. A nevezme Skyvera, tyhle. Když Skyvera nevezme, ten je tak jako...
Skyber jenom mlátí, tyhle. Bária. Prezi by si mohla hodit takhle. Tady hodíme saxu, vezmeme presy, tak, a kodáme do dvojky. Nevím, jestli říct inkognita nebo presy, vezmeme presy. Bária a do dvojky bychom mohli dát. Do dvojky bychom mohli dát tady. Toho Skybera bychom mohli vzít. Když je Lukule, jako Lukule už má jako Lukule má už kousek do čtyřky, tyjo, jako. Lukule má kousek do čtyřky, tyjo. Okoslav, pravda. Tak je na tom Bária, jo, Bária může být klidně i dvojka, že jo? No, takže Bária a půjde Okoslav, takhle. To mi přijde jako dobrá grupa. Skyvera. Ty vole, šampion, dobrý. OK, hele lidi, víte co, já si jdu pro birela a zapálím si normální cigáro, takže si dáme 5 minut pauzičku, jo, a tak jako chápeme se. Takže tak a pak půjdeme na tu, na výpravu, jo, takže fakt jako skočte si na záchod, jo, doplňte si tekutiny a prostě kdybyste byli vy, tak můžete vykonat dvakrát po sobě sex a prostě jdu si zapálit.
Takže jsem zpátky. Pauzičku vyhodíme. Webku zapneme. Hele, já jsem úplně zapomněl se podívat do dědiny. Takže pořád nám nepřijel ten. No jako vzhledem k tomu, za kolik ona léčí, tak jako asi ne, no. Tyhle 10 tisíc, tyhle, jako co pak kradu, tyhle. Nemůžeme si vylepšit cech. Tyhle, to je drahý, tyhle. Co kovárna? Tyhle. Tady se... Jo, tady to je, tyva. Změnit rodinné cennosti. Počkat, takže co potřebujeme na tu blbou kovárnu? Na blbou kovárnu... Kurva, to jsem nechtěl, tyva. Na blbou kovárnu potřebujeme 32 pergamenů. A na toto potřebujeme kolik? 24 obrazů. Tak asi půjdeme do té kovárny, teda bych jako tak nějak řekl. Takže potřebujeme směnit a chceme směnit. Počkej, já potřebuju co? Já potřebuju ty pergameny. Dva pergameny a dostanu tři štíty, tak já v tom případě chci štíty, teda jako štít, za tři štíty dostanu jeden pergamen, jo, ty vole, to je teda biznis. OK, ty vole, no dobře, takže pojďme, Okoslav. Dostane lepší tu, Presi dostane lepší. Saxa dostane lepší. A Bária dostane lepší. OK. Hele, a zase bychom teda mohli někoho hodit do té nemocnice. Jak je na tom Stodinka? Co má? Náchylnost temný vědy, minus 2 rychlost, minus 10 odolnost, minus 10... Asi tu rychl, ty vole, to bude peněz, ty vole, to bude peněz. Je mi z toho úplně špatně, ty vole. To je hrozný, ty vole, to je hrozný. Tak, a chceme tady tohle, že jo, chceme tady tohle, to je prostě super věc, takže to chceme. Takže zabijeme prince vepřů, prostě ho zabijeme, tak. Takže, mraky jídla. Vezmeme dvě lopaty. Vezmeme nějaký pochodně. Tak, co vezmeme ještě? Tohle, dvakrát tohle, jednou tohle. A jednu tu vodu, no, ať teda nežerem. To by tak mohlo stačit. The ways and rituals of blood sacrifice are difficult to master. Those from beyond require a physical vessel if they are to make the crossing into our reality. The timing of the chance is imperative. Without the proper utterances at precise intervals, the process can fail spectacularly. Super, to je bomba. Jako to je mě... Nameless abomination. A testament to my failures. It must be destroyed. Tyve, jako můžete mě říct, kde tady je ten...
Jako, kdybyste byli jako boss, tak kde byste byli? Já bych byl tady vpravo nahoře. Tak jdeme doprava. Jdeme doprava nahoře prostě, no. Okay. Užneme si. Toto začalo. Dobře. The match is struck. A blazing star is born. Uf. OK. Tak jdeme na to. Takže klasika. Prostě zabijeme. Maintain the offensive. Tady tenhle dává ten. Tady tenhle dává stres, že? Tak a. A pro jistotu tady tohle taky zkusíme ochromit. Tak. Ten si sekne, ty vole. Saxa, ty vole, Saxu to vůbec nesere, ty vole, Saxa je úplně v pohodě, ty vole. Saxa vydrží, do ní můžeš sekat jak chceš. Au. No, dává stres, já to říkal. Tak, tady zkusíme. Výborně, jeden mrtvej. A teďka bychom mohli dorazit tady tohodle, že? Výborně. Pan Bária by mohl zabít tady tohohle 6 až 12, pojďme. OK. OK. No. Hele, Prezita má zkušenost s těma mučidlama. Obětní kámen. Ty vole. 50 stresů. No, dobře. Ale jdeme tady na. Jako proč tady nemám průzkum? Jako já chci nějaký průzkum. No, s málo se štěstí to je eufemismus teda. Průzkum, konečně. Tak to zkusíme tady třeba. No, tak jako larvy bychom mohli dát, ne? Ty vole. Be gone, fiend. Jsou překvapení, nebo? Ty vole. Prezi je trošku ve stresu. Takže promění. Chromit. Jo, výborně. Ne, jako to vůbec, jako na Saxu takové věci vůbec neskoušej, tyhle. Tak. Zkusíme ho nadotkovat. Tak. Zkus ho ještě tohodle.
ten už umře. Tak toho chromíme. Výborně. Unforeseen. Unforgiving. Hele, a teďka by se mohla... Ta by se mohla vyléčit Saxa, že jo? Takže třeba si vyléčit tak, že zabije tady tohle. Výborně. Tak. A tady to jako tak ukončíme. Nemám dostatek místa v inventáři. Teď jsem začal, už nemám místo v inventáři. Máme klíče? Jo, máme klíče. OK, ona je odemčená. Tak nic, dobře. Tak, zkusíme jít sem. Prdele. As the light gains purchase. Hele, Saxo, mrkni tady na ty papíry. The way is lit. The path is clear. We require only. No, tak tohle je princ vepřů. It is a travesty. Oh, a blundering mountain. Au, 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 au. Uf, takže. Takže. Ochromej, ty vole, 132 životů, ty vole. Ty vole, je ochromenej, ty vole. Ho to jako nesere? Takže Saxa se vyléčí. Ty vole, jako... Ty vole, to je hrozný, ale jako... Čtyři, pět až dvanáct, pojďme. Tyhle pět až dvanáct zapadne pětka, tyhle. Ne, ale toto ještě, jako musíme do něho prostě mlátit do půl. Kritik. Zkusíme ho nadotkovat. Má to cenu dotkovat. Zkusíme tu slit na něho. Ty vole, au, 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 au. Ty vole, to je špatný, ty vole. To je špatný tady tohle, ty vole. To je jako dost bolestivý. Ale OK, takže opět... Ty vole. Jako Saxa prostě jede jak mašina, ty vole, mít. Už je skoro mrtvej, tyjo. Už je skoro mrtvej, tyjo. Ten už jde. Ty vole.
Ale má 14, jako. Má 14. The thing is even more horrible in death. Lickmoth faction cannot come soon enough. Co na to říct, jo? Co na to říct? Takže. Najes se. Ty se taky najes, prosím tě. Takže zrychlující brašna, amulet, jo. OK. Hodnota 750, hodnota 500. Vyhodíme, OK. Toto je hodnota, tady já to kašlu. Uf. No. No, ale máme to teda. Uf, ten teda byl jako hodně dobrý, teda jako. Moc jsme nevydělali. Že jsme ho našli jako velice rychle. Ty vole, jak se můžeš mě vysvětlit, jak jsi tam mohla dostat syfilis? To vidím. Taktik. Nenávist k lidem, dobře. Bario, ty vole. OK. No. A fresh irritant, the sum. A sanguine memory. Jako jedno kolo a bylo to jako prostě vražda smrt zabití, to. Takže. Presi si zajde do kasína. Hanako, ty vole, Hanako, jo, vlastně Hanako je pořád to. Hanako si zajde do hospody. A jak to vypadá jinak? Jinak máme... No, Emed je ještě takový jako mírně neklidnej, teda jako jo. Emed je mírně neklidnej, takže... Aha. Jo, Emed se nemůže modlit, jo, nemůže modlit, jo. Dobře. Hele, tak víš co, Emete, tak jako to prostě hold budeš muset jako vyřešit, jo. Prostě jako máš smůlu. Jo, asi tak. No. Ty a Lucí, která je taky jako takové trošku... Lucí je takový trošku jako ještě jako mírně, ty vole. Ty vole, jako posílat Lucíka do nevěstince, ty vole. To mi přijde takové trošku zvrhlé, ty vole. Hele, takže prostě v klidu medituji v klášteře, tak. Takže Saxo, jo, nebudeme se na nic ptát, jo, prostě, jo, a jako, jo, běž si pro penicilin, jo. Ještě ten otec Bári a ty vole, to tak jako, nicméně, je fakt, že Bária je v pohodě a Okoslav je taky v pohodě. Takže v tom případě se zúčastní výpravy za... OK, proč ne? Ty vole, tak jdeme sem. Protože každá bude mít jednu. Teď jsem to vymyslel právě. Koho vezmeme? Jo, Bária už má 4. Pozor, Bária už má 4. Bária už má 4. Takže to zní jako, že půjde Skyver. S Okoslavem. Půjde Skyver s Okoslavem. To jsou dvě trojky. Tak, koho ještě vezmeme? Tyjo, jako... No a teďka potřebujeme... No tak jako vezmeme studinku teda. Studinka je sice 4, nebo jako půjde. A vezmeme inkognita, to je 3. Ten dělá krvácení... Blbne tady s tím Klarošem.
Nebo co to je balalajka nějaká? A jo. No počkat, a kdo bude ochromovat? Ochromovat bude Stodinka, jo? Asi jo. Ten má seknutí, double sek. No, tak to teda jako není úplně. To není jako úplně bomba. Přemýšlím, že bych vzal Grgura. Nebo Aleše, že bychom nebrali Okoslava necháme doma. A vezmeme Aleše. Aha, nevezmeme, protože jako prostě Studinka jako nechce s Alešem jít, jo, jako OK, jo, chápu, že Aleš je prostě divnej, no, jako jasně, no, už to píše, hlavně, že nejdu ze Zrudou, no. To jako vy jste fakt jako úplně to... Hele, anebo ještě takhle, jako vezmeme Skyvera, nebo Koslava, tyjo. A vezmeme Lukeleho, tak. Takhle. Cíťa. Když tak se prostě jako... Tak se Aleš mění ve vlka, no. Jako tak prostě co, jako. Jako já taky nechápu, co tím lidem vadí, jako Aleši. Prostě to je úplně v pohodě, jako mi to přijde. Zrudofobové, přesně. Fobie, tyhle. Fobie na zrůdy, tyhle. No hele, a dokonce, pozor, co tady máme? Plus platna, dovednost léčení, ochromací dovednost. Hele, tak tady na to kašlem. Mrovale, ježiš, jo, pozor, ty vole, já jsem debil. To je pro presy. To je pro presy, tady tohle. Jo, tak pozor, takže to je změna, takže v tom případě nepůjdeme sem, protože to bychom to měli dvakrát, ale půjdeme sem. No to se mě moc nechce. Kde je zbojník? Zbojník je Tomáš. A... A on má tady to krvácení. Uf. Nebo že bychom zkusili zabít nekromanta. To jsou samé otázky. No asi půjdem tady. Asi půjdem sem. Ještě se podíváme, jestli
Ty vole, jako ten hledač pokladu asi už nikdy nepřijede, ty vole. A musím teda říct, že mi se teda jako vylepšovat nechce. Nicméně, kovárna, stodinka, lukule, ty vole, to je peněz, Skyver, inkognito, OK, a podíváme se na cech, jestli jsou všichni, jo. OK. Jo, tento má taky dobrý. Ten granát není špatný, když ten zvedák mi přijde lepší. Skyver není vylepšený, ty vole, to bude peněz. Aspoň, že ten inkognito je inkognito. Jo, pozor, inkognito ještě něco používá. Ty vole, ještě po... Jo, ty vole, to bolelo. Skyver, ty vole, investice do Skyvera, No a toliko k penězům. Toliko k penězům. Tak jdem na to, no. Takže řekli jsme, že jdeme zabít zbojnického osmilibráka. Ty vole, toto teda, no. Dvě lopaty. Tohle bude taková jako low-costová výprava. Vezmeme jeden klíček, dva toto, kde jsou bandáže, a dvakrát toto, a to je všechno, jo, a zbylo nám 806. Simple folk are by their nature loquacious, and the denizens of the hamlet were no exception. Jak ty můžeš dělat nějaký rozpočet na silnici, když je ti líto utrácet? No to jsi jako prakticky teďka odpověděl. In the face of my increasingly egregious flaunting of public taboos, awe turned to ire, and demonstrations were held in the town square. The smell of sulfur and gunpowder hangs in the air. The war machine is close. Tak jdeme. The light, the promise of safety. As the light gains purchase, spirits are lifted, no. And purpose is made clear. Takže máme tady dva stresaře. Takže tady ten dělá stres a ten vzadu dělá stres. No, tak si ho přitáhneme. Tady tohoto hrozně rád, ty vole, 12 až 23, ty vole, wow. A takhle je to 8 až 14, takže jdeme na to takhle. Jo, OK, no, tak dobře, ty vole, tak to nám vůbec nevadí. Protože, vole, Skyver to zvládá úplně na jedničku. Tak, co teďka uděláme? Přidáme mu tu dotku.
trocha stresu pro Skyvera vůbec nic neznamená. Tak, tady tohle si zase přitáhneme. A jako asi ho ochromíme. No a teďka opět zkusíme. Zkusíme. Maintain the offensive. To se budeš muset víc snažit. No, pan Incognito by to mohl jako tak celku dodělat, ne? Krása. Krása, krása, krása. Ale zkusíme tam nacpat. Tak to prostě otevřít. Asi to mohlo být horší, no to mohlo. Průzkum, výborně, výborně. Takže, OK, jdeme sem. Proč jdeme sem? 80, 110, výborně, Lukule, tyhle. Lukule absolutně profesionálně. The path is clear. Tak toto je pohodová skupinka. Ochromení. No, výborně. Tak. Nadotkujeme je. Úplně nenadotkujeme. Tak ne, tak je zabijem. Skyvere, co to bylo? In radiance, find victory. Ale tak druhý pokus, jo. OK. Rozsleduj, jak se to dělá, jo. Takhle se to dělá, Skyway. Takhle se to dělá. Another one falls. This expedition at least promises success. Tyhle takový keci mám nejradši, ty vole. Finding the stuff. Tak jako jasně, že ta expedice bude úspěšná, jo, jako to je jasný, že jsme jako prostě dobří, jo, ale... Ach bože, no tak... Co na to říct, ty vole. Průzkum. To nemohlo ten průzkum být až tady na tu poslední tu. Aspoň že tak. To tady bude boj. The match is struck. A blazing star is born. Takže zkusíme to krvácení. Výborně. Ochromení. Ach si vystřel, ty vole. Takže tady toho teda taky ochromíme. Tak, tady to zkusíme. Ty vole. Skaver se nám mírně rozjel. Tak, Incognito, ty bys to mohl tady jako... trošičku... Masterfully executed. Jop.
Hele, tak zkusíme, počkej, ten má 3 poškození a má 1 život, jo, takže vylečíme celou družinu, prostě, jo, protože jako, prostě si to můžeme dovolit. Slowly, gently, this is how a life is taken. Jo, nějací blbý psi. A ještě překvapení blbý psi. Takže, takže to dáme takhle. To dáme takhle. To dáme takhle. Přátelé, co na to říct, ty vole. Oba dva umřou, takže si v klidu doléčíme tu družinu. No, prostě. Vezmeme prachy. Aha, tak tady ten boss není. Takže tam nejdem. Co tady dělají ty příšery? Co to sakra je? Promiňme. Já věřím, že Pavel svou práci dělá dobře. To je prostě... Takhle. Z toho nemám rád, jako tady toho s tím pohárem, jak rozlívá ten stres, jako toho vůbec nemám rád. Víš co, pojďme. Ty vole, Lukele. Dobrá práce. Taky to mohlo být za víc než za jedna story. To je ty vole, kde je tady toto? Je to storinka, že jo? Jo, jako čekám víc. No nic, tak pokračujeme, jo, jdeme dál. Kde se tam vzala ta past? Jako, můžete mi to jenom vysvětlit? Už jsme tady jednou šli. Jo, a teďka je tam prostě past. Kurva, Lukele, tyhle, odstraňuj to. Hele, víš co, jako, já jdu na bose, jo. Já jdu na bose a tak nějak si říkám, že bych měl napřed zabít toho bose. Než prostě, jo, budu, Jirko, jako, jo. Jako já tam klidně potom dojdu, jo, tam jsou dva boje, jo. A victim to the spreading corruption, malformed with misintent. Tyjo, co se má dávat na ten oltář? A star spawned horror. Kurva, co to je, ty vole? Do prdele. Jako... Co to je, ty vole, jako...
To jsi to nemohl napsat jako nějak, jako že to nemám dělat, jako? Ty vole, co to, to je? Be gone, fiend! To není dobrý, ty vole. Compassion is a rarity in the fever. To není dobrý, ty vole. To není dobrý. Takže jako inkognito, toliko k tvému kladivu, nic nedostaneš, jo, protože jako, ty vole. Až 10, no, dobře. Zkusíme to krvácení. Bože. Teď bych potřeboval nějaký ty kryty do prčic. Another abomination cleansed from our lands. As the fiend falls, a faint hope blossoms. Between worlds is no place for mortal men.
Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. No, tak to bylo teda paráda, ty vole. Fuj. Oh, bože. No, ale... Asi tak, jako. Asi tak. Počkej, já nemám žádný kvíte, žádný světlo. Kurva fix. No, tak to bylo dobrý teda. No, ten byl dobrý, no, ten byl fakt dobrý. These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten. Zase nemáme průzkum, ty vole. Ale. Death, unforeseen, unforgiving. But a victory nonetheless. Hodnota 750. Ale prostě už nebudete otrávení, jo? Takhle se jako domluvíme. Zatáčíme. Jo, je to možný, že teďka zjistím, že byl na začátku, jo? Jo, to by jako naprosto odpovídalo této zlé hře.
porazit. Aha. Já dobrý, OK, OK. Jo, teď se ti daří za 23, ty vole. Wow. Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light? Takže krvácet už taky nebudeme. Co je tady? No, tady není nic, OK. Průzkum? Ne. A co průzkum, že jo? Proč jako? A do prdele. My nemáme žádný lopaty, jo, no, dobře. Without tools of iron, you must rely on flesh and indefatigable purpose. A marvel of technology. An engine of destruction. Kurva. To jsem fakt netušil, že to je dělo. Eradicated. Ty vole, jako zkusíme... Aha, tak odolnost to má úplně na všechno, jo? Dobře. OK. Poškození 1-4. Tak to je super. Dobře. The wounds of war can be healed, but never hidden. To je prostě... A singular strike. Tak, co udělá to dělo, vole? Dobře, přivolá si posily. No tak to mě asi nějak... To mě nějak výrazně nevadí. Ty vole, já to dělo budu zabíjet asi tak dva ruky, ty vole. Okay, vylečíme. No a jdeme mlátit do děla. Dělo si přivolá posily. Dobře. To je asi fair. Dlouhý boj. Dělo si přivolá posily. Dobře. Tyjo, to je teda něco, tyjo. Tak, zkusíme teda jedna až jedna, za dva do děla, úžasný, a zkusíme do něj praštit. Ty vole, kritik za 11, ty vole. Tak, co udělá dělo? Přivolá si posily, dobře.
Výborně, posíli hned najednou. Takže praštíme do děla. Za tři. Tady snížíme stres. Praštíme do děla. Tyhle, jako, zaplať pánbu, že to dělo nestřílí, jako jo, to prostě... Impressive. Krása. Takový kritiky klidně můžeš dělat. Pro jistotu ho... 2, 4, 5 až 12. A praštíme do děla. No tak jako není to z nejzábavnějších fajtů. Dělo si přivolá posily. A pozor. A pozor. Přivolalo posily, kdo by to byl čekal. Dělo má poslední tři životy. Skyver. A corpse of twisted metal and wood at home amongst the headstones. Tak, tady tohle nechceme. Tohle chceme, a co ještě chceme? 755, tohle nechceme a tohle chceme. Uf. No, já myslím, že dobrý. Kolik ty vole? 22,56, to nám to krásně vyšlo, lidi. To nám to krásně a nádherně vyšlo. To je Skyver, je nemocnej, ty vole, jak to, že je nemocnej? Tetanus, ty vole, nenávist k lidem, OK. OK, nemá dovoleno meditovat, to asi dokážeme přežít. A dobrodruh, OK. A fresh irritant, the sum. A sanguine memory to me. Ty jo, máme nějakou mapu, ty jo. Dane, čau, čau. A to kašlu. Lovec lidí, ty vole, lovec lidí, lovec lidí, lovec lidí, lovec lidí, kde je lovec lidí? Tady je lovec lidí. Co má lovec lidí?
To nechcem. A toto se mi zdá jako, že je dobrý. Tak. To nechcem. Tak, podíváme se, jestli náhodou nemáme vykradače hrobů. Máme vykradače hrobů, lidi. Máme vykradače hrobů, ale... Máme plný kasárna. Potřebujeme šest papíru. Ty vole. Což nás bude stát 18 štítů. Což je teda hrozně moc. OK. Nicméně máme vykradače hrobu. To those with a keen eye, gold gleams like a dagger's point. Fuuu. No nic, takže hele, ještě teda Skyver, tetanus, vyléčit. Máme 13 tisíc, no jako, nebudeme říkat, že to je hodně peněz, ale prostě jo, přežijeme do další výplaty. No. Ty vole, vůbec netuším, kam příště půjdeme. Teoreticky můžeme, jo, půjdeme ze slabou partou, půjdeme sem. Jo, ať se trošku otrkají. Jo, tady třeba máme. Aha, otrávený šipky chceme. Léčení nechceme. Blesku rychlý díky chceme. Výpad moc nechceme. Asi to necháme tak, jak to je. Jo, on bude dobré z té třetí pozice. Jop. Ta sněd je fajn, proč nemá žádnou tu... Krvácení, ne, to je... Ale jo, asi jo. To by šlo, zároveň dostane. Zároveň dostane tady tohle a dostane tady tohle. OK. Hanako bychom měli ještě hodit do toho, že? Asi... Hanako by ještě si možná... si chvilku pomedituje, protože... Ale jinak jsme dobří. Mimochodem, když dám Aleše... Kdo je ochotný jít s Alešem? Výborně. Aleše dáme do dvojky. Lucík půjde s Alešem. Lucík jde. Ty ale Grgur nechce s Alešem, že? Já bych potřeboval Grgura poslat ven, ty vole.
Já bych potřeboval Grgura poslat ven. A nebo to uděláme takhle. Kdybychom to udělali takhle. To se mě moc teda nelíbí, ale budíš. Použití zabitů. Jo, uděláme to takhle. To by mohlo jít. To by mohlo jít. Sere, že ten nemá žádný to ochromení. Budeme mít jenom ochromení tady od tohohle. Odejme to. Jo. Jop. Takhle by to šlo, lidi. Takhle by to příště šlo. Ale tady tu hlavu si brát nebudeme. Holenice pomsty. Si příště vezme tu mapu. Uvidíme. Tu přesnost bychom asi Lucikovi měli odstranit, ale... Ale tak Lucik nikam nejde, tyvo. Lucik nikam nejde, protože teda zrovna jako když je Lucik jako střelec zezadu, tak se mně úplně minus 5 přesnosti nelíbí, teda musím říct. Takže místo Lucika půjde Ezak. Takhle bych to viděl. Má dvě pišťalky, takže... Takže tak. Takže tak. Emmet je plnej, Aleš je, ty vole. Aleši teďka ne, ty vole, teď na to nemáme, ty vole, teď na to nemáme. Jo, Isaac je celkem dobrý. Oh, shit. Nic, ale půjde se na lehkou, takže úplně v pohodě. Lidi, a dáme si znělku. No a to je dneska fakt všechno už, jako jo. Protože máme prostě 11 hodin. A zítra se jdu do práce, takže se s váma fakt loučím. Super. Málem jsme teda pohřbili Hanako, ale zaplať pán Bůh, nic se nestalo. Takže zatím se mějte a asi jako teda dobrou noc nebo něco. Asi teda jako dobrou noc, a což znamená, že samozřejmě opět nemám nachystaný. Že prostě dobrou noc. Takže v pátek v 9 bude stream, bude programový a nevím vůbec, či program to bude. Jo, takže nechte se překvapit. Tak jo, zatím se mějte a čau. A dáme ještě znělku jednou, co vy na to, že by znělka. Tak dáme znělku a pak až dáme tu závěrečnou. Tak jo, čau lidi.